Anna Kerbachová má za sebou první část 7 boje, tak jak ji zatím hodnotíš? No, jak bych ji hodnotila? Překážky docela dobrý, dal jsem si osobák a výška taky jsem si téměř vyrovnala, o 2 cm jsem teda dala míň, ale co pak přišlo je koule, s kterou jsem si byla skoro jistá, že to půjde, a pak špatný, no, prostě nevím, co to se mnou stalo, ale to se prostě stalo, je to 7 boj. A 200, no, taky dobrý na to, že byl zatáčce proťák, tak si myslím, že jako začátek, na začátek to ujdeš na tu kouli teda. Ta koule, co konkrétně se tam stalo, že to nešlo? Asi jsem byla moc nervózní, já jsem nebyla schopná se vůbec udržet v tom kruhu, aniž bych normálně odhodila, tak jsem vždycky přepadávala. Říkám, prostě o tom to je, že člověk se asi, nevím, nějak koncentruje na něco jiného, než má. Přesto po prvním dni vedeš o 3 body před Janou Novotnou, tak s čím půjdeš do zítřka? Tak jsem tady rozhodně pro to splnit limit, to je číslo 1. Senčo, to bude velký boj, protože je to solidní soupeřka. Takže uvidíme. Na které disciplíny se těšíš a kterých se naopak třeba trochu bojíš? No, vždycky se těším na oštěp, ale na posledních závodech to bylo těžké, spíš trápení. Tak nečekala bych to, ale oštěpu se bojím nejvíc, ale zároveň se na ně asi nejvíc těším, protože doufám, že to napravíme. Co tě teď čeká, už jenom regenerace, nebo se třeba ještě koukneš, půjdeš někomu zafandit? No, určitě budu vyklusat, snažit se jít spát co nejdřív a nabrat co nejvíc energie na zítra. Děkuju moc a hodně štěstí.